V době, kdy se film odehrává, se na našem území vyskytovali kumáni, což byli bojovníci z východu. Ben Cristovao byl skvělý na castingu, přišel by typově úplně úžasný právě na tuhle roli. Samozřejmě jsme ho upravili do filmu tak, že nevím, jestli ho všichni poznají, je opravdu zjizvený, má jiný vlasy a vypadá jako ten kumán z té doby. V rámci toho filmu, když jsme natáčeli, tak mě přesvědčil čím dál tím víc a víc o tom, že opravdu herecký je strašně nadaný a ta role mu skvěle sedla. Neruše mrtvej. Teď tu zákony určuje Zygmunt. Dělej něco, tohle nemůžeš dopustit.